Praha 13 chystá na prázdniny opravné a údržbové práce ve svých školách a školkách. Ve velké většině se jedná o rozsáhlejší výmalby učeben a chodeb v jednotlivých budovách. Budou se malovat školy, bude se měnit podlahová krytina, koberce a podobně. V některých mateřských školách se ještě budou opravovat a doopravovávat okna. Celkem jsme na to uvolnili 6,5 milionů korun. Za zhruba 10 milionů korun pak bude kompletně opraveno hřiště u základní školy Meziškolní. Kořeny topolů tam nadzvedly běžeckou dráhu. Vše má být hotovo do září. Třináctka rovněž připravuje aktivity v jednotlivých základních školách. V provozu budou i mateřské školy. Během července budeme mít otevřené 4 mateřské školky. Vycházíme tak vstříc rodičům, kteří měli enormní zájem o otevření mateřských školek, kdy jsme ještě nevěděli, jak na tom budeme s covidem nebo nebudeme. Navíc budeme mít zajištěný provoz i v srpnu. Zatím máme naplánovánu jednu mateřskou školku a v případě zájmu rodičů bychom otevřeli druhou. Otevřeny tak budou zatím školky v městských částech Stodůlky, Butovice, Velká Ohrada a Lužiny. Praha 13 naplánovala pro děti také příměstské tábory. Příměstské tábory organizujeme ve spolupráci s Domem dětí a mládeže v našich základních školách. Ty jednotlivé programy, ty jsme nechali na učitelích a ředitelích těch jednotlivých škol, protože oni vědí nejlépe, co žáky baví a co potřebují. Tyto příměstské tábory budou i díky dotaci Ministerstva školství zdarma. Radnice 13 plánuje celkem 10 takzvaných edukempů a 47 příměstských táborů. V obou případech přispěla 100 000 korunami. Lenka Castillo, Televize Praha.